Dobrý večer. Tak ten, co se pere na vaníku. Já? To není pravda, to se pomluví. Ještě jedna, poslední. A dobré? Na hovno. Na zítra poslední. Zítra? Jako zítra boží chtěl vyřizuješ ty, jo? Píčoviny. Zdravím tě, Hysem. Napiš mi do 607. Že co? Nevím, co je s pluhem. Ty vole. A kdy to urvali teď? No pěkně. To mě nepotěšil. Čau. Oj. Proč tady trháte, vole, řetězí, kurva, poslední den do piče? Proč tady trháte řetězí poslední den? Dělejte teďka! Kurva, prolež... Uši, ale tež to musíte urvat, vole, zrovna kde to je nejvíc zamrdaný, vole. Nic. Zatím není spojka. Hop! No, pojď. Dobré. Tak můžem? Hele, už to naběhlo. Umánko, máš tam šlingu? Nemáš šlingu, ty pičo. Jej, to urveš, ty vole, mati. Hop! Jsem to ruplo. Do prdele. Tak čau.
vypadá? Těží ještě nebo kurva, už dělají na tom... Dobré, dobré, díky, čau. Dneska to stalo za prd. Jak to? Ne, nedařilo se. Nedařilo. Tak bych se má závory, to nebude. Dobrý den, můžu se vás jenom zeptat. Vy tady dneska končíte? Za chvíličku. Můžeme se zeptat, máte za sebou poslední směnu. Jaké jsou vaše pocity, jak to vnímáte? Nevím, co mám pomoct. Vycházíte na jinou šachtu? Ne, já končím už. Končíte a máte končím. Nějakou jinou práci už? Nemám ještě. Nemáte, bude to vyhledat. Víte co? Prostě potraz. Podraz, inženýr. Abych měl 34 oddělaný na šachtě a řekli horníkovi, že je zdravý, jako ty roky zdravotního jsem platil na co? Na hovno. Že vám to řekli, že nemáte nárok? No, že prej, pokud jsem schopný jednou za měsíc dojít na pracovní úřad, tak nemám nárok, pozbývám nemocenské dávky. Normálně tohle mi řekli. Takže jste velice jako nešťastný z té situace? No to víte, že jo, já mám projít tej František, Duklu a tady tuto šachtu. A jako, co jsem udělal? Jenom jsem chtěl uživit svoji rodinu. Každý si myslí, že horník neumí nic, prostě tak jde do této práce, jako. Ale ne, já jsem to dělal kvůli tomu, abych uživil rodinu. Já jsem to nedělal proto, abych mohl být v hospodě. A neříkám, že bych nebyl. Zavolej to mi pak, jak to nepůjde. Jo, děkuji. Můžete se prosím spojit na mě? No víte, já se třepu, bo nejsem na tom nervově dobře. Jako tohle nepotěší nikoho, jako. A můžu. Tak já se zeptám, pro vás dnes byla to poslední šichta? No, byla to poslední směna, no. Jaké jsou plány do budoucna? Tak já osobně bych měl nastoupit na rekvalifikaci na Vysokoškole Banské a tak se uvidím, tak si to dám. Tak potom se můj život bude asi ubírat jiným směrem. No. Říkáte rekvalifikaci. Na co byste se rád rekvalifikoval? Jako přihlásil jsem se tady vlastně před novou šichtu. Jsem se tady přihlásil na rekvalifikační kurz objektově orientované programování. Takže jsi dolů k počítači. Tak. Tomáš. Jsem. A kolik máte, prosím vás, roku? 44. A robíte tu jak dlouho? Tady 21, nebo 21. Takže jdete do nové profese IT. Zkusíte to. No tak zkusím to. Ale... Bezvadné, tak nechci dařit. Děkuji.
lepší obsah tu pešky. Jo, jo. A jenom klíče. No. Dáme pivo? Paskov na Frýdecko Místecku dnes ráno naposledy vyfárali horníci. Těžba černého uhlí tam končí po více než 50 letech. Podle vedení společnosti musel být důl uzavřen z ekonomických důvodů. Z dolu odešlo přes 1000 horníků. Někteří si už novou práci našli, jiní ji zatím hledají. No, konec, jako vyhodili mě. Ty jsi ještě jako faraný na dole. Podle hlíbu už přes 70 let se zdíhnu Tomáš se přes půl roku a se přišel na těch dole. Nebych nějaký furt kolektor. Dovino! A byla to jedna z možností, bude to jiné, každopádně. Podle hlíbu už přes 70 let se zdíhnu Tomáš se přišel na těch dole. Oni spáje ten mikrofon dali a kde nešlo jde za baníku. Odpoledne už nastoupila pracovní čas na útlum dolu. Mně se kdysi někdo ptal, proč nemáme radí Spartu, jen to, tohle já nevím, to je genetický dané, vole. Mně dokázal vysvětlit ani můj tata. První, co jsem otat slyšel, bylo, že Sparta, že to jsou kurvy, vole, pražské, vole, a to je, a už se to veze celý život. A děcka, co ode mě první slyšeli, pražské kurvy, jo. A to asi něco fakt bude. Dáme si poštám brlí? Ty říkal, že dneska zapijem paskou, ne? Pavlíno, můžeš nám dát 3 hornické vlajky? Jo, děkuji. Ne, ale jako to nejde, víš, jak se mě zeptala ta se České televize, jako, co mi dala šachta, vole, jo? Jak jí chceš, vole, za minutu říct, co ti dala šachta, vole? Jak jí chceš, vole, těch 24 roků, vole, do jedné minuty, ne? Mi dala, vole, všecko piče. Tak to byla mama, dala ti nažrat. To je filozofická otázka. Vyser se na filozofii, co ti dala šachta? Až zůla, právě i kašel, a kdybych fárat kašel, to vždycky trpí pašel, to každý a vyřví. Ještě něco? No to je jenom ten bylo asi kompletní, takže ještě tam něco. Dobře, rakovina plíc. Krásný. No, na chlapi. Tak nakonec jsou pasku. Nakonec. Každý není posycení. No, myslíš, že to je důvod na fast tu školu? Byl jsem 20 roků na šachtě a ty jsi dělal ajťáka u klavesnice. Tak jako to je těžko říct, jako co chceš dělat, bo? Někde kurva do Tatrovky, vole? Tak dobré, máš děcka, tak musíš tyž nějak živit rodinu, vole, tak budeš někde na pracáku a čekat, až tě pozvou někde na ajťáka. Jako teď mi bude 50, vole, a teď jsem mám, vole, znát nějaké šance, kterou můžu mít jednou za život, vole, a vystrat se na to. A proto ty posráně, kurva, někde, vole,
do fabriky, protože co kdyby náhodou to nevyšlo, vole? Dobře, ale předtím si nikdo nedělal ajťáka, jako rozumíš, to je něco jiného. To není... Ne, kurva, nikdo se nenarodil ajťákem, vole. Nikdo se nenarodil horníkem, vole. Ty si, kurva, to chceš dělat, baví tě to, umíš to, vole. Máš pro to nějaké předpoklady, kurva, tak to budeš dělat. Ty jsi zatím na počítači akorát klepal šichty, vole, chlapům, vole. No tak jasné, jako jasné, že to je. Máš tabulku, vole, klikněte ano, ne, vole, odpolední, vole, všechno. Ale jako no, ajťák to je něco jiného. Měli 6 směn, vole, víš, to už bylo piču 6. No to už si poloviční ajťák, vole. 6 směn, vole. Do tabulky, no. Ale není to, kurva, jako, tak nenarodil ses, vole, jako, nebo ty ses, piču, narodil jako vratný, vole, nebo to, kurva. Víš, to je, víš, jak bavili jsme se spolu hodněkrát, milionkrát, vole, o tom, ty jsi tady říkal, vole, že ta práce tě nebaví, vole, že chceš dělat něco jiného. Taky jsem ti říkal, vole, tak, tak proč, ale, protože ty jsi, kurva, měl strach, vole, něco udělat. Nebo si, nebo tě k tomu nikdo nepřinutil. Ne, jo, už, ne, tak, jako bohužel, tak to dopadlo, vole. No taky můžeš udělat ten kurz, vole, a zase skončit, vole, v Tatruvce, vole. Akorát budeš, vole, v Tatruvce s kurzem dajít jaká, vole. No ale aspoň si řeknu, vole, zkusil si to, pičku. No, tak to zase jo. Je třeba něco zkusit, ne? Tak tohle jo? Jste připraven? No, tak... tak jo, tak už jsem musel na to. Dál, tak jo, že? Dobře. Doufám, že mi tady nebudete brečet teda, ale... Tak nevím, no, ale... Co? Tak vám dám neuru. No. A proč tak... Jako moc, nakrátko, teda. No tak je to trošku změna, no. Jo, životní? Nebo Saska? Ne, Saska ne. Ale to prostě jsem... Jste něco provedná? Ne. Prostě změna, no. Tak uvidíme, když to bude hrozné, tak to doroste. No jasně. Nebudu chodit rok ven a... Nebo vám to přilepím zpátky potom. Třeba. Tak, a to by šlo, jo? No jasně. Tak, to jsem všech nejlepší rukou, to jsem rád, ne? Kdybyste se doma nelíbil, tak se klidně můžete vrátit. A, tak doma se nemám komu líbit. Tak. A třeba to pomůže to si. Tak třeba si najdete někoho, že jo? No, to záleží, jestli by to nebyla moc velká životní změna. Tak když změna, tak ze vším všudy. A štve vás to? Ale bohužel, no, tak doba je taková. Uhlí není třeba. Tak se lidi propouští. Tak se lidi propouští. Ale tak uvidíme, možná, že si polepším. Teda já doufám, že si polepším. Tak určitě. Budu držet palec. No, tak se děkuju. Tak. Stačí vám to tak nějak? No, ta tak... délka? Ještě si to prohrabte ty vlasy. No tak. Jestli to bude stačit. No tak je to rozdíl, ne? No je to rozdíl, no. A tak když změnu jste chtěl změnu, tak to, máte změnu. Ano, tak nevypadá to špatně. Tak jo, tak vám děkuju. Není zač? To se mluví, že? 90.
Dobře, takže vážení přátelé, já vás tedy vítám na rekvalifikačním kurzu obětově orientovaném programování. A je mou zvláštní potěšení přivítat mezi námi i 4 propuštěné horníky z dolu Paskov. Kurz bude trvat, tuším, zhruba 4 měsíce, bude končit někdy v půlce července. Začíná se tím Basicem, potom Access, potom C Sharp, poté Java a na konci je blok programování webového, čili HTML, kód, kaskadové styly, JavaScript, PHP. 1 plus 8 minus 2 minus plus 5 je 12, a zase 1 plus 8 minus 2 plus 5 plus 2 je toto. A nebo se to dá dělat samozřejmě elegantněji, že bych vždycky využil toho, že konec konců součet těch čísel od nějaké pozice až někam, že už mám vlastně jakoby tady předchystaný a ten nový výsledek už získám tím, že už jenom přičtu to poslední číslo. Takže čtvrtá buňka z pole 2, to je ono, jakože i je 4, jo, je rovna čemu? Je to rovna předchozí výsledná buňka plus i ta zdrojová buňka, či 12 plus 2 je 14. Jo, či takhle má potom ten vzorec vypadat a tím pádem stačí tu smyčku projet pouze jednou. Nemusím dělat ještě to, tu vnitřní smyčku. Jo? Výsledek je stejný, je správný, jo? Ale prostě jedu to neefektivně. Jo? A to máme pouze 10 místné pole a pouze 6 různých možných čísel, čili více méně. Vy to nepoznáte na čase, že to bude prostě mikrosekunda, jo? Ale přesto není to správný programátorský postup. Jo? To by nikdy nevadilo, že to byl bordel? To by mělo. A nekoukej na sebe, koukej se na to, jak plháš ty, Tulo. Jdeme nahoru balí se Sridou a vy si tu ještě se pokochejte. OK. Jeba doba. Jo, něco jsme tu zažili. Jo, něco jsme tu zažili. Také snídání s rumem byli. Jo. Tak ne, jako bylo tady... Bylo tady hezky, no. Tak proč se vlastně stěhuješ? Proč se stěhuju? Protože mám hezčí byt, větší, krásnější, blíž na autobus, lepší pro moje děti. Podal ty hodiny, prosím. Já jsem taky malý, já bych musel na to. A postavit. Už něco? Ne, jdem na to pivo. Jde mi ten kufr s těma věcma? To vidíš, že jo. A víš, co mi to nechal?
to nejdůležitější. A Aniček. Baru. Ty slibic od hrava, Veverko. Pojď sem, zlato. Slepice už se dáváme, Mirko. Je růže. To nejsou růže. Kde? To jsou tam. Růže. Tam. To jsou pivoňky. Aha. Víš? Roste potom půl litre, ve kterém je pivo. Jo. A loni tady rostlo co? Ty. Co tu rostlo? Z čeho se dělá pivo? Nevím. Smolka to není, ječmen. Ječmen sytí mezi fousy, ptej se pšenic, spomenou si. Ještě tam roste, dívej. Ne, fakt, dívej. Aj ne, vítejte doma. Kdyby sedí tu? Co sedí kdyby? Ne, tady v tom pokoji, já tím víc, tak nevím. No, je zimu měla těka, ne? Já půjdu. Počo? Tak co, budete tu za tatu jezdit radí? A jak to dopadlo teda? Tak... Dobře, no, tak už jsme měli rande. A uvidíme, no. A jak dopadlo rande? Tak jako první rande, co chceš, že... jsme se poznali, a jako jo, je fajn, jako dobře se s ním kecá. Čau, Jardo. Prosím tě, já jsem si ve škole napsal, jak jsi tam říkal, jak mám ten port změnit. A mi nejde spustit dvapáč, víš to z hlavy? Jak to? Já si otevřu ten příkazový řádek. Net. Já jsem blbec. Jo, něco tam visí na tom. Operace není prodaný, no to mi nepovolí ani. No dobré, tak to udělám ve škole, no. Tak se z toho taky nepot... Dobré, díky, Jaruši. Díky za radu a... Čau. No, to mi moc nepomohlo. Tak, tady jsme všichni. Můžeme začít tedy. Tak. Bude to zase jeden takový nějaký větší testík. To je databázový program, to je vole. Cože to? Databázový program. Tak, dotaz nějaký? Dobře, pokud není, kolik máme hodin, čtvrt, tak to se bude dobře počítat. Takže můžete začít.
No ahoj, Zlatíčko. Jo, tak jsem tu zkoušku udělal teďka. Jo. Dobré, no a co děláš dneska večer? Mohli bychom to oslavit. No, dobrá. Tak jo, večer. Čau. Pa. Vím, že třeba, já nevím, Pang je o tom, vole, že sednu na všechno, ale prostě myslím si, že bychom měli něco změnit, jako, že to je i o tom, že něco změní. A pojďme to udělat. Jo, a myslel jste na to, co si o tom myslí. No, asi tak nějak. Dobrý den. Dobrý den. Pavel Štěpán. Dobrý den. Prosím vás, jo. Slovo to třeba jako náplně toho kurzu, vlastně je tam nějaká oblast, jako, která by vás vyloženě jako zaujala, jako víc. To znamená... Jako, co mě nejvíc bavilo, tak byl asi ten C-Sharp, jako, co mi tak šlo. Mm-hmm. Ale říkám, no my jsme teďka vlastně tu Javu, jsme opustili ten C-Sharp a v té Javě to jsme teprve začali, nebo tak... Jo, a teďka... jsme teprve dostali nějaký úkol v té Javě, nějaký normálnější, že tam nejsou osoby a zvířata a auta. Něco jiného než ten Hello World, jako přihlášení se, jako chápu. Dobře, zeptám se z pohledu jakoby těch databází, vy jste používali Access a počítám, šali jste si i na MySQL, to znamená tam nějaká jakoby v úzovkách jako zkušenost, jak byste to hodnotil. Dokážete napsat asi nějaký jednoduchý dotaz vlastně? No, samozřejmě, takový jednoduchý dotaz, tak jak to... Ale to je taky věc, kterou jsme dělali teď jenom chvíli, jo, takže... Ne, tak ono jde o to si tomu přitichnout, aby ten člověk jako věděl vlastně kontext toho že to existuje, jako no, to, no, to víme, že my jsme tady se vlastně jenom učili ty základy, že takové to, a my jsme pořádně nějaké to, jak říkáte, vývojářské práci ani nepřičichli, jo? K tomu nebyl čas. Zkusíme to angličtinu? Nějak jako? Tak teďka? Jo. So, last project, let's say you are working on. Something about...
Very simply. Very simply. Something about, let's say, or let's say, and it was, let's say, implemented in Java or C sharp language. In Java. In Java. And you have used, let's say, some database, let's say, as a storage. Or it was MySQL, or it was only Microsoft Access, or what was it? No, I think tak tačí, sypli, asi vás nebudu trápit, jako, pohodě, nevadí. Super, tak jo, asi jsme domluvení. Jo, určitě. To znamená, já řeknu to otevřeně, uvidíme, když to řeknu ještě v porovnání vlastně s ostatními kolegy, musíme si to všechno jakoby vyhodnotit z naší stranu a následně postup je takový, že by se vám Janča ozvala a potom by navrhla vlastně případně nějaké další jakoby technické setkání detailnější, případně by navrhla nějaký další postup, jako který by byl realizovatelný. Zařazení do databáze, kde bychom vám posílali další nabídky, které by byly tady na Ostravsku aktuální. Tak jo, super. Díky moc. Vám ještě. Janča předá nějakou malou pozornost. Čas, se daří, malá pozornost od nás. Jo, mějte se hezky. Naschle. Jako ty jdeš tady tímhle tím blbečkem do bule. Krásný. A já ho taky ne. Ale to teďka trefíš tři, dva, jedná pod bůh. Ne! Ty jsi jogurku varu? Nějaké simské dvojčata. Co je čumíš? Já nejdu spát. No. Máš štěstí. Máš štěstí. To je jiné chudlalo, aby se nemusel snést. Tak, vážení přátelé, je mi ctí ukončit tento kurz. Vidím vás tady vlastně už jenom uboje zbytky, protože někteří podepisují smlouvy, a konec konců to je dobře. Takže, začnu tady mám první Libora. Takže, Libore, gratuluju. Děkuji. Uzavření kurzu. Tak, Martine, držím palce k rychlému získání zaměstnání. Super. Tak, Tome, taky. Městí. Děkuji. Tak. Tak. Držím palce a doufám, že to zvládneš nasledujícím zaměstnáním. A šer. Dáš si kafe? Ne, hoď mi o to, prosím tě. Když to vlastně otevřeš, tak ukážu všechny ty fotky, že? Do pití já mám tu chybu, kurva. Jo. Jsi nervák. Víš, to musíš být v klidu. Dej si kafe. Aj, já. To jsou takové kraviny. No prostě není to pro každého. Tak je to začátek, jako jsem pořád, jak jsme se bavili, tak pořád jsem na začátku té cesty, no. Teďka bude záležet, jestli mi dá někdo šanci a budu moct někde se dozvědět ještě víc o tom programování a pak tak snad jo, no, uvidíme. Pořád ty nám
na kurz chodí zástupci nějakých firem a tak postupně si rozebírají ty účastníky kurzu, tak se nám taky vyjde místo na mě. Zaměstnání, no, právě, víte, já jsem tak, abych to, přes 20 let jsem dělal technika v OKD, jo, protože loni nám to zavřeli, tak, a teďka za staré kolena jsem se dal na programování, jo, takže. Programování? A teď jsem vlastně začal loni studovat IT. To jste se pěkně no, tak jako, posunul. Život je změna, no, a tak tam bylo vlastně Visual Basic, C-Sharp, Java, jo, právě PHP, ale to všechno najednou během 3 měsíců. Jo? Já spíš to IT, jako, nebo programování. Tak. Programování, tak momentálně teda volné pozice nenabízíme žádné. A tam spíš si myslím, že záleží, jestli splňujete ty dané požadavky. Jestli máte třeba jazyk, jaké požadavky tam jsou. My primárně ty IT pozice, které máme, tak máme v Praze, protože tam nám sedlí naše vlastně PIN IT centrum, procesen IT. Já se no. Spíš možná zeptám, máte s sebou CVčko, že bychom na tom jako, jo, tak se na to podíváme. Máte angličtinu, je to úžasné. Angličtinu, není to tak, že bych... Určitě. Já to umím spoustu, ale ze všeho jasně, trošku. Jasně. Tak já bych vás požádal, To, co neumím, rychle se doučím. Ne? Já bych vás požádal, kdybyste nám tady vyplnil kontaktní dotazník. A... Spíš o tom, že jsem vlastně... Nedostal šanci někomu ukázat, co umím. Já vám na sebe můžu dát kontakt. Tady, když se podíváte, tak tam jsou naše kariérní stránky, cmx.jobs.cz a dalo bych vám ještě tak vědět. Pokud by byla nějaká volná pozice, určitě se vám ozveme. Jo, nebo tam jo. děkuju za informace. Naschledanou. Okay, so just now we will start discuss our today topic, why I am applying exactly for that job. We will work again in pairs and you will have 3 minutes to explain to Jarek why you are applying for job of programmer. And imagine that you are sitting against the HR manager of company when you are applying for job, yeah? I apply this job because my previous job is number was over and I must decide what I will do in future. It didn't sound I wanted to do programming, but it's the sound of the sentence is that I was forced to decide what to do, so I decided to do programming, yeah? Jo? Ale když řekneš, že v nové šichtě byla nabídka 10 profesí a bylo tam programování,
A tak jsem se rozhodl, to byla moje první jednoznačná volba, tak to zní jinak. Jo? So try to think out what everything could support your chance to get the job and use it in the answer. Jsem dělal přijímací řízení a možná tady budu jednou pracovat. Yes, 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 yes. Přeju ti to. Ještě, aby ne. Protože když jsi měl práci, tak to bylo v pořádku všechno. A teď to není v pořádku? Jak to? Proto, že pak budeme mít to jinou pomoc od maminky kámoš. Jo. Milan. A já jsem u jinak, které zjistila obrázek. Jo. No prostě já pro Milan. A potom já a Milan. A my si nenakreslila obrázek? No, protože jsi tam nebyl. Aha. Takže teď mi nakreslíš obrázek? Možná. Já jsem Milan, taky řekla možná, a co? Tak kreslila po sebu obrázek. A já chci taky obrázek. Tak dobře. Michala Babdok. Ty tam máš telefon. Ani půl roku od uzavření dolu Paskov v něm stále neprobíhá technická likvidace. Důvodem je chybějící studie o vlivu na životní prostředí. Kdy bude likvidace zahájena a jak firma odepíše zásoby, není jasné. Část horníků, kteří z Paskova v březnu odešli, už mezi tím změnila práci. Někteří se rekvalifikovali i na IT specialisty. Dneska umím základy objektově orientovaného programování ve více programovacích jazycích. Místo přilby a montérek, notebook a klávesnice Tomáši Hysemovi se změnil život od základu. V březnu odcházel z šachty, skončil na Vysoké škole báňské a dnes programuje. A to strašně pěkně vypadá, že tady Tomino, vole, dělá, vole, nějaký kurz nebo tak nějaký oťak. Ale jako do teďka z těch horníků, kterým je kolem 50 až 60 let, vole, má tu práci? Nemá nikdo. Ty máš? Ty máš? Ty,
Nikdo. No ale ty víš prostě, že tě to programování nebude živit, že? Ty jsi s tím prostě obeznámený, ale ta televize to tam potřebuje prostě dát. A už víme, že jsi prostě na takové věci starý a tohle je domena prostě mladých lidí, tohle to... To je úplně nebyl. Dobré, tak jako ale dobře, i starší lidi se dokážou... Ale dobře, jako za sebe, jako myslíš si, že by se živil jako programátor? Jako za začátku jsem si to myslel, tady nikdy ne. Proč vás vůbec do toho tahají, jako, že... Oni vás prostě vystavují v oborech, ve kterých vlastně prakticky nemáte co dělat, jenom proto, aby ukázali, že ale takový disciplíny jako vy neříkej, na to že, mají. Jako nikdy nemůžeš říct o někom, že tam nemá co dělat. Já vím, že nejseš úplně nejstarší a ještě se můžeš co ale rozličit. Ty jsi úplný débil, vole. Jako já to neberu tak, že jsem starý nebo mladý. Jako nemůžeš nikdy říkat, vole, že ty nemáš v tom oboru co dělat. Jako to je, vole, jak dlouho se učíš programátorem, jako? Jako to je úplně irrelevantní. Rozumíš? Dobré, no, tak kurva co? No, tak to mám se nechat jít zastřelit, protože jsem kurva byl 25 roku na šachtě a už se na nic nehodím, kurva. To není pravda, tak jsi to myslel? Jako mám se jít nechat, vole, pícnout? Mám jít na ty jatka, kurva, do Martinova, vole, nechat se tam pícnout? To ujáteční pistolí střelit, vole? Proč vás k tomu udělat něco, na co se absolutně nehodíte, kde vlastně nepatříte, protože vy už jste staré, tak použité, vole, zboží, kurva, které nikdo nechce zaměstnat. Tak jsi to řek. Dobře. Ne, on to asi myslí tak, že jsou lidi, kteří na to studují několik let a opravdu na to dřou. On to nemyslí takhle. Nebo aspoň dobře, tak v mém ideálním světě programátoři studují 5 let vysoké školy, učí se jazyky, dělají stáže a prostě je to pro ně náročné a podle mě se to nedá srovnat prostě s kurzem. To je jenom prostě můj názor. Já neříkám, že to nemůžeš dělat. Já jenom říkám, že budeš mít těžkou konkurenci. A třeba, když jsem řekl, děláte něco, kde nepatříte. Jenomže Dušan nemá vnitřní trošku brzdu. On to nemyslí takhle. Já mluvím přímo čáře, víš co? On řekne, co ho první napadlo. Ten Dušan má v jednom směru pravdu. No, jako je to blbě řečené, jako že my tam nemáme co dělat, nebo tak. Jo. Ale je má pravdu v tom, že ti kluci mladí, je, v tom fungují od malička, od školy. A co já, jako já jsem byl 20 roků zahrabaný pod zemí. Je. Takže jako je mi jasné, že tam asi těžko budu někdy pracovat v tom oboru.
Od příštího měsíce máme dělat ten nepřetržitý provoz. Bude. Jo, ale... Musíš tam pracovat. Tak ty víš, že já jsem ti říkal, ne, že... Co mám dělat? Já jsem ti říkal, zůstaň doma. 2 měsíce. A tak nemůžu zůstat doma, když to, ne, tak potřebujeme prachy. To jo, ale... Aha. Tak však s jedním mojím platem bychom to zvládli, ne? Ale tak jako jsem... těžce, ale zvládli. My jsme se museli uskromnit. Na to nejde. Víš, jak mám, jako furt, mám děti, musím se starat, musím platit výživné a jako jak bychom to z tvého platu dali. A nemůžu sedět doma, jako jsem celý život pracoval a na to nejsem zvyklý, kdybych se zbláznil. Dělej, jak myslíš asi, ale že to budeš dělat práci, co tě nebaví. No, víš, jak jako nemá cenu čekat na nějaké, ty víš, kolik sama víš dobře, kolik těch životopisů a jsem posílal a stejně na to všichni seru. Jako už to, já jsem říkal, se na to vyseru na nějaké IT. Kde jsi jí vyslou, vole? Kde jsi tu vyjdu půl, ne? 7, ne? O půl 7. To jsem ještě brzo. Měl práci, vole, se chuji. Musel dělat něco, ne? Jako jaký to mělo, víš, jaký to mělo výsledek, jako celá ta akce, jo, o tom, jako s horníkem, s horníka programátorem, celá ta akce, jaký má výsledek, jo? Jelikož to dopadlo tak, jak to dopadlo a Tomáš nemá práci, tak to bylo všechno jenom taková divadelní fraška, aby se zase někdo ukázal v televizi. To, co si o tom myslím. To bylo divadelko pod věží. Rozumíš, to bylo pro média. Všichni se popalacali, vole, politici, jo. Jak to vyřešili, jo, odboráři, vole, jak to zařídili pro horníky, jo, a teď tu máme programy a to, že. A ty to dojede, že, a za rok jako už si nikdo neptá, že. Jo. A všichni jsou na pracáku, že. Tak bylo vždycky ze všim. Neboj se, my se o tebe postaráme, o tom, co jsi neurobil, sám to nemáš, jo. Je to tak, je. Já jsem právě dneska, jak jsem byl na pracáku, a říkám, už mi tam nenávejte ty programátory, říkám, už to, jako, tam se mnou nikdo nebaví, tak by tam vyjela nějaké jiné profese. Ale proto ti říkám, že dokud nabídka ti přišla, pojď zpátky na ČSM. A je, jako, než jak tu nejdu. Jeden z něho. Víš, to byl za úplného čuráka. Dokážeš si představit, že abych přišel však tu? No a co? Zpátky jako vechary. Jako programátor? Jako programátor. Jo, víš, tam byl za úplného čuráka. Dobré, jak chci. Je to takové, taková nostalgie, že člověk si vzpomíná na to, jaký byl furt cvrkot a furt řev, jo, a jak ti vedoucí byli úplně šílení. Teď si z toho děláme prdol, že? No jasné. Řekl, ty vole, uklidni se, vole. To... Ale kolikrát jsem to již vypěnil, a jsem tam třeba kniha, moje chuje. Všichni nedávají, vole, jako na tu šachtu tohle, ale odrobíš tam prostě 6 hodin a... A čest, máš, máš klidno. Máš, kde si svoje, jdeš do píče. A celá linka stojí. Tak, dobrý den. Dneska tady máme nového kantora. Ahoj, Petře. Jelikož tady Tomáš je absolventem minulého kurzu a zjistil jsem, že dělal v frameworku Symfony, který my tady nebereme. My bereme zatím takové, řekněme, holé PHP. Tak napadlo, že by možná nebylo špatné, kdyby vám předal tady nějaké zkušenosti. Dobrý den, já bych se vám chtěl představit. Jmenuji se Tomáš Hysem. Jsem vlastně absolvent tady toho kurzu před vámi, takže před půl rokem jsem skončil. Je, takže jsem se s těma znalostma, co jsem tady z toho kurzu si dojezd do PHP, byl celkem ztracený a musel jsem se toho hodně naučit. Já vám ukážu svůj. Jo, abyste věřili, že to funguje. Jo. Když vyberu jiné auto, tak mi přeskakuje cena. A já vím, že jsem chráněný.
Jo, takže to je ten vlastně kód, který jsem tady, ten JavaScriptový kód, který jsem napsal tady pro ty stránky. A vy nahoře hned voláte ten JavaScript při otevření té stránky? Vy můžete ho dát dvěma způsoby, ten JavaScript. Buď ho tam přímo napíšete do té stránky, jo, anebo v hlavičce použijete odkaz na ten samostatný soubor JavaScriptový. No, tak když se na to teďka s dostupem času dívám, tak dneska bych to napsal úplně jinak, no. Ale funguje to. Funguje to, takže nebudeme rypat do něčeho, to funguje. Tak dobrý den, my jsme vás přišli navštívit ve společnosti Meddirect. Na vývoji aktuálně máme volné pozice na programátora, juniora, seniora a databázistu. Juniorního, seniorního. Co se týče technologií, tak obsáhneme vlastně všechno, co vy jste se tady naučili, v čem se připravujete, v čem se rekvalifikujete. A my dnes bychom s váma rádi udělali takové kratší rozhovory. To je tak předběžně, kdo teda bude chtít krátký pohovor teďka? Takže většina. Dobře, tak já vám otevřu místnost asi tady naproti. Vás poprosíme teda, jestli byste nám vypadali nějaké takové základní informace o vás. A víceméně, než to budete vyplňovat, já bych se moc ráda zeptala, jestli jste se podíval na naši firmu. Já jsem se to dozvěděl 5 minut předtím, než jste přišli, kde přijdete. Ano. A tak mi pan Červinka říká, a nechci si tady na pohovor, říkám, tak zajít si můžu, ale opravdu, no, jsem se na to nepřipravoval, jsem se připravoval tady na dnešek. Takže pokud máte trošičku představu o těch webech? No tak jsem si vytvořil stránky tomažhysem.cz, které se můžete podívat. A to je vlastně taková jakoby životopis, něco, jo, prostě moje koníčky, co umím. Jo, za měsíc jsem udělal stránky vlastně pro svého bratra Bomití.cz, jo, to je taková fotogalerie. On je takový vlastně fotograf fotbalových fanoušků, takže... Můžu se jenom zeptat, a jak vás napadl přímo IT obor? Je to váš koníček, nebo? Jak mě napadl IT obor? No, to je taková celkem složitá. Já jsem dělal v OKD na dole Paskov, který se loni zavíral. A musel jsem si vybrat něco. Jo? No a já, protože mě to vždycky bavilo, jo, když jsem potom se dostal v tom OKD už do těch vedoucích pozic, tak ty tabulky excelovské, tak to všichni se chodili dívat, jak jsi to udělal. Takže to jsem myslel, že to... Protože i ten Excel trošku s tím programováním už tak malinko souvisí, tak jsem zjistil, že mi to baví. Jako, no, že mě to, a teďka při tom třeba, když jsem dělal ty webové stránky, tak jsem zjistil, že mi to baví ještě víc, protože už to nevidět. Jo, už to ne... jasně, už máte radost z toho, že máte výsledky za sebou. Dobře, no. Tak víte co, já mám pro vás návrh. Mohli bychom se potkat u nás na firmě, kde bychom už se pohybovali trošičku víc v té odbornosti, nějaké pohovory s mým kolegou, právě tím softwarovým architektem a nějaký menší testík bychom absolvovali. A neznamená to, že pokud nejste úplně znalí poboru IT, takže bychom se nedomluvili, že byste u nás začal pracovat. Jo, tak určitě přijdu, to jako každá příležitost je dobrá. A jako mým snem je dělat tady v tom oboru, v tom IT, jednak baví mě to a člověk už je šťastný. Ale že baví to, se učit jako... Já jsem, to mi potřebujeme. Já jsem... Mě by vás to bavilo, že? Tak děkuji, mějte se zatím hezky. Mějte se Jak škola? Dobré. Dobré. Tyhle albumy čím dál méně. Jak to odpadá to? Ale nejsem nejstarší. No, to potěší.
ale druhý. To nevím, jestli potěší. Ne, zatím je to zabava. Dokud mám čas na to se učit, tak... Znamená, na jak dlouho? Na 3 roky. 3 roky? Vlastně za 2 roky, pokud to všechno vyjde, všechno klapne, že? Takže za 2 roky už bych měl být matur. Ty vole, se ožerám. Budete mi služkovat? Jasné, vole. To madridní pláz, ne? Jasné. Dobrá, a co ty? Co já? Co práce? Uvidíme. A co to je? Kde to je? Na direkt. A co to dělá? Co to dělá? No tak nevím. Weby dělají, no dělají nějaké shopy. Jako mi řekl, když jdeš na pohovor, tak musíš používat co nejvíce nějakých odborných výrazů. I když nevíš, co znamená jí, ale jako by... Jo, ale vypadá to už. Jako jazyk. Tak dobrý den, Tomáši, ráda vás zase vidím. Já bych vám chtěla představit své kolegy, pan Tomáš Ševčík. Tomáš. Ten tady je u nás developerem, programátorem, takže Tomáš. A pan Petr Vávra, který je u nás vlastně teď na pozici databázisty. Já jsem se tady dočetl, že máte zkušenosti s tím objektovým PHPčkem. My tady PHPčko nepoužíváme, my tady máme Microsoftí služby a technologie, .NET framework, C Sharp, setkal jste se s tím nějak, nebo vůbec? No setkal, já vlastně na tom kurzu na Tebenské, a my jsme tam měli vlastně jenom takové ty základy, to bylo kaskadové styly, potom trošku PHP, ten prošel to objektové programování, potom tu architekturu MVC a dostal jsem se k tomu frameworku Symfony, potom jsme přicházeli na C-Sharp, no, Java. Samozřejmě by se to muselo oživit, jo, určitě, protože to určitě. Jo, jasně, tady jde jenom spíš o ten úvodní level, jaký máte, ať víme. Tak to je super, ty základy tím pádem máte. Co se týče jQuery, tady píšete, tak to... K tomu jsem se právě dostal, jsem dělal ty druhé webové stránky, tak jsem tam měl nějakou fotogalerii, a tam právě v tom jQuery jsem si musel to nastavení udělat z toho bootstrapu, takže... Akorát, jak když něco dělám a vidím ten kód, tak já se snažím pochopit, jo, jako, protože to je, jako, se nespokojím jenom s tím, že to, si to tam naklikám, že, přes toho, přes ten toolbox, když si tam natáháte, co potřebujete, jo, a vlastně, jo, skvěle, mám to krásné. Ale snažím se pochopit, proč se to tak je. Tak, to je pozitivní přístup, to se moc často nevidí ani dneska u těch mladých. Jo, jo, to, toho si ceníme. Dobrá, za mě asi takhle dostatečné. Co se týče té angličtiny, tak, tak to jsem tam ani neuváděl. Co se týče čtení dokumentace, tak tam jo, ale co se týče mluvení, tak já jsem vlastně nikdy nemluvil. Já jsem se učil anglicky na gymnáziu před x lety a od té doby jsem angličtinu nepotřeboval. Kromě toho, že jsem byl párkrát na fotbale v Anglii, tak vám se mohlo být na pivo, že? Tak my tady nemáme anglické meetingy, nemáme meetingy v angličtině, ani jako běžná komunikace v angličtině tady neprobíhá, takže jsme zatím... Cože? Díky bohu. Ale ty umíš anglicky dobře. Zatím česká firma. Dobře. Takže já jsem schopna vám do týdne dát určitě naše rezime. Spíš bych vám zavolala třeba v úterý, abych vám sdělila to rozhodnutí. Dobře. Dobře, děkuju. Tak jo. Takže děkuju. Přeji hodně štěstí, mějte se hezky a v úterý nashledanou. Jo, dobře, děkuji. Tak jo. Era jistoty.
kariér od 15 do 60 navždy skončila. Digitalizace, automatizace, robotizace, miliony míst spolkne, miliony míst vytvoří. K tomu je ale třeba se neustále vzdělávat. Našli jsme člověka, který se s tím pokusil poprat. Přivítejte Tomáše Hyssema. Dobrý den. Já jsem věděl, že jak promluvím, tak se budete smát. Já jsem fakt Ostravák, já to nehraju. Ale zpět k tématu. No, je to těžké, no, jako po více jak 20 letech hornictví hledejte horníkům práci. No. A přišla ta nová šichta, která měla pomáhat horníkům, s nápadem, který vlastně předeslala nějaká další firma LMC, přišla s nápadem, že by třeba z horníků mohli být programátoři, ne? Ej, my jsme se tak chlamali na té šachtě, jo? Jako horníci programátor, jako co chceš programovat, vagon s uhlem, nebo co? Jako, to já si myslím teda, jako, že to bylo přestřelené. Ale oni na tom trvali a teď to bylo, hlaste se, kdo má zájem být programátorem, že? Tak všetci chodili kolem toho plakátu jako programátorem velkým obloukem a nedej bože, aby tě tam někdo viděl, že si to čteš, že? Jako to. Tak jako to, no ale potom teda přišli s tím, že bude guláš, no tak se to, akce se naplnila, že přišlo 25 lidí, říkáme, fajn, budeme všetci programátoři, ne, už počítač umíme zapnout, jo, a něco na tom Facebooku, jako se podívat a tak. No, udělali jsme ty zkoušky a byli jsme jako připraveni se vydat na tu drahu programátoru. Jenže, ono jako naučit se něco a prosadit se na trhu práce není vůbec jednoduché. Zůstali jsme tři z těch čtyřech, co tam nastoupili. Zůstali jsme tři, kteří jsme do toho šli, jak se u nás říká, prsama, ne? A opravdu to nebylo jednoduché si tu práci sehnat a bylo to neustále učení. Dneska po roce, po absolvování toho kurzu, jsem se nepřestal učit a vím, že do smrti se nepřestanu učit. Ale jsem za to rád, protože mi to dalo spoustu sebevědomí a spoustu jiný náhled na svět, bych řekl. A dneska teda jsem zaměstnaný, tady jako už ajťák, jo. To je jako vidíte, ten kolektiv je trošku jiný, jsou čistí. Jo, ale jako jinak to jsou dobří synci a děvuchy, jak na šachtě, jo. Jo. A dneska už po 4 měsících u firmy NetDirect pracuju jako programátor. Což mi před necelými dvěma roky nevěřil vůbec nikdo. Ani na Ostravsku, ani v Praze, nikde. Možná jenom moje žena mi to věřila, no ale tak to je. Ale ona zase tomu nerozumí, že? Takže jako v každém věku se dá změnit profese, v každém věku se člověk může učit a když chce, tak se může z traktoristy stát programátor. Zpátky to je jednodušší, ne? A jako jakéhokoliv, každý člověk může prostě dělat to, co ho baví a mě to baví, jsem za to rád a to je celý můj příběh. Děkuji.
Takže uděláme standardně svoje rychlé kolečko, jo, a máme toho hodně při různých těch Black Friday a podobně, tak jedeme na to, jo? Tak Kristi, vem si to. Takže mi, co ty dneska? Co dneska budeš dělat? Já budu stylovat ty e-maily a pak mi teď klient schválil jedno přicenění ověřování e-mailů kvůli tomu redesignu, co mám příští týden nasazovat. S Peťou registrace košíku děláme na tom redesignu. Tak Tome, co ty? Já to, co jsi mi posílala, tu větší placenku, tak to na tom dneska začnu dělat. Včera jsem dodělal tam ten progress bar, to jsem mu poslal na dev, ať se podívá, ať mi napíše, jak se mu to líbí. Jestli jsem se mu trefil do vkusu, trefil, já ho znám, ne, ty. A já do toho vstoupím trošku, koukám na tabuli, řešili jsme body dneska už? Ještě ne zatím. Aha, a čeho se bojíme? Tome, tak se zastavím u tebe. Jaký máš plán? 80. Uh-huh. A kolik máš? 90. Kolik máš ufakturováno? 13. Výborně. A podívej na Dave, má plán 30 a ufakturováno 35? No jo, máš minulý měsíce, minulý měsíc měl nulu. Ne, jo, to na baru. No poslouchej, budem si muset spolu promluvit. No to můžem, to budu jedině rád. Ne. Ale vzhledem k tomu, že já mám jenom jednoho zákazníka, no. Tak to je dobré. No ale vím si, že máš půlku měsíce a už jsem skoro na polovině bez schválených, jo? Samozřejmě to není ještě na účtě. Ale... Tak dobře, tak jsem přemluvil, no dobře, tak jo. Tak je to dobrý. Ty tohle nemůžeš dát. Já taky nevím. Mě stačí říct, že ti tam na první pokus. Já tohle prostě... Mě to prostě z nějakého důvodu mi to jde. Mě to vůbec nejde. Já ti to klidně nemám první pokus, mi to nevadí. Ne. To jsem jakože když kreslíš, to jsem kreslil vytvarce jenom kvůli tomu, abych se udolil, no. Dívej. No ale vy byste neměli tady... sedět nad těma kravinama, ale měli byste se učit, že? Já? Od kdy? No ty taky. Ty slušnému chování a ty matematiku, češtinu a co jsi to říkal, to mě pís? Ale to jak jsem ti říkal, Matez, jako příští týden se učíme. On to myslím vážně, jako. Je dnes skakání po venku a ty žádné blbosti na mobilu a budeme se učit. Jasně. Já se tež posmějím. Ale tebe, tak to má být? Se pozná opilec. Hej, Božko. To je jako, já ti řeknu, ty vole,
teď jsem byl s kamošem, co jsme spolu dělali na šachtě. A jsem říkal, že se vrátím na šachtu, ty vole. A mě to normálně přestává bavit, vole. A já jsem si, víš jak, tak jsem si říkal, vole, tak to musím dokázat, ne, vole, jak chuj s tím a co se děje, vole. Ale to je zase začátek, jako jo, jak se to naučíš, jako, tak to bude dobré. A víš, jak mě to táhne zpátky, vole, prázdná hlava, vole, víš, jak je. Teďka chodím z práce domů, vole, a furt na něčím přemýšlíš, vole, furt máš něco v hlavě, přijdeš domů, vole, protože ti něco napadne, vole, musíš si zapnout komp, kurva, protože to tam, vole, pičo, mi se zdá o zavorkách, vole, složené zavorky, vole, dvě složené zavorky, pičo, jak to tam mám dát, vole, do toho jízdil tečka, vole. Já jsem to měl to samé, jako jednu dobu, jako, jak jsem začínal s tou kodeřinou, jako, šel jsem spát, jako, prostě furt jsem řešil ten problém, co jsem nedořešil včera, že prostě člověk nemůže vypnout tu hlavu, jako, jo, takže proto člověk uvažuje u mě, třeba, který roky dělá hlavou, že by, jako, šel dělat rukama, jako, aspoň na půlku. A ty by si fakt chtěl dělat, vole, manuálně? Tak já jsem vyučený truhlář. Já vím, jako to zmiňuji. Mám vyučený, jako, mě ta laprace jako se dřevem celkem láká, jako jo. Jako, ale stejně to bereš pořád tak, jako dobře, já bych chtěl dělat, vole, stolaře, ale protože to mám v hlavě, tak bych si mohl přivydělat. Samozřejmě, jako jo, protože bohužel manuální práci, jako, se momentálně nedá uživit, jako jo. Nevyděláš tolik. Jako programátor nebo jo, jako ten práci hlavou, jako jo. No to jo, ale tak kurva, pojďme dělat práci, vole, takovou, která, kde nebudeš muset řešit, vole, jestli ti zežere čas splátu, vole, nějaký nájem, vole. Tak nejde, jako, vole. Kurva! A kdyby něco dělal, kurva!